reprezentant tohoto státu, kde se bude konat, nebo se budou konat světové jazykové hry. Už jsem říkala, že budou na konci srpna a na začátku září. Budou se tam účastnit teda všechny disciplíny, které jsou združené pod Mezinárodní jazykovou federací. To znamená, že se bude soutěžit v soutěžích drezurních, skokových, všestrannosti, voltiži, spřežení, vytrvalosti a treningu. No a spřežení tam budou čtyřky. A Erik Lenák opustil, opustil překážku číslo 4. Tak a my tady tleskáme Veronice Kviatek za průjezd Turkovým jezírkem, kde předvedla opravdu své umění. Takže Veronika Kviatek projela pětkou.